Jak si vypěstovat hřiby doma v květináči? Co tady vlastně mám? Hřiby kováře, hřiby smrkový, nejoblíbenější český houby. Z toho jsem fakt nadšená. Hřiby dubové. Našla jsem si speciální recept. Stačilo smíchat přinesené lesní houby z lesa, všechno to umlít a potom nasázet do květináčů. Zalévat pouze dešťovkou. No, já už si asi jenom sklidím tady ty krásné hřiby. Věřím, že takovéhle krásné hřiby byste chtěli mít v květináčích i vy. A já vám prozradím, jak na to.